Já se jmenuji Nikola Logosová, jsem ilustrátorka, věnuji se také plakátům a všemu, co je s tím spojeno, takže nejde jen o knížky. Nejvíce beru inspiraci ze svých cest, kam ráda jezdím, anebo kolem sebe. Takže jsou to takové jako normální věci. A ve volném čase ráda vyšívám, maluju na textil, dělám keramiku a nebo porcelán a také malé figurky, o tom si řekneme na závěr. A tady je vlastně, tady jsou dva moje ziny, jsou to takové deníky z cest, které si kreslím a vydávám sama, je to v podstatě taková moje radost. Tohle je z New Yorku a tento je z Tokia a je to vlastně první moje cesta letadlem. A také první sešitek, který jsem vyrobila. Snažím se tam vždycky zachytit atmosféru toho města, jak to na mě působí, kombinuju fotografie a kresbu. A když byla karanténa, tak jsem udělala podobnou věc, ale z Prahy. Takže tohle jsou třeba záběry z Prahy. Dále jsem dělala sešit řecký návrat, protože mám v Řecku příbuzné a bylo to vlastně jako doprovodný sešit ke knize od Miroslava Šaška, která se jmenuje To Řecko. Takže tam jsem se snažila zachytit nějak život mé rodiny v Soluni, která se tam postavila dům. Tady vám představím dvě moje knížky z roku 2019, za které jsem dostala ocenění ilustrátor roku v rámci cen Czech Grand Design. První je Pozor doktor a jedná se o dějiny medicíny. Napsal to Petr Svobodný, který se tomu dlouhodobě věnuje. A je to v podstatě taková encyklopedie, která se snaží přiblížit dětem, jak se vyvíjela medicína, co se dříve nedalo léčit a co už léčit lze. Takže je tam ten pohled z minulosti a zároveň ze současnosti. Je to děleno do 7 kapitol podle dnů, pondělí, který a tak dále. A každá se věnuje trošku jiné oblasti, takže tam máme i bylinkářství nebo jako psychické problémy, všechno se tam promítá. Toto je druhá knížka od Petry Soukupové, Klub divných dětí. A to byla taková, na rozdíl od té knihy Pozor doktor, taková rychlejší, svěžnější práce. Měla jsem na to měsíc v podstatě, aby to vyšlo na vánoční trh. Takže to je taková hodně jako intuitivní věc, kterou jsem si naštěstí mohla udělat, jak jsem chtěla. A jde spíš o nastavení nějaké atmosféry, nálady, než o to sdělovat konkrétní věci tou ilustrací, jako u té encyklopedie. Toto je kniha ze začátku tohoto roku. Je to Svět je kulatý od Gertrudy Steinové. A je to v podstatě takový jako velmi filozofický text, který je určen pro děti, ale nejen pro děti, protože ty si z toho vezmou něco jiného než dospělí, ale myslím si, že to je tak pro všechny. A to byla hodně taková jako fantazijní věc, že tam jsem si hodně vymýšlela a nevycházela jsem vůbec ze skutečnosti. Tak toto je kniha, která právě vzniká. Je to kniha o tmě, aby se děti nebály tmy. Pracuji na ní se Zuzanou Lednickou, je od Michala Štěpánka. A se Zuzanou jsme právě dělali i Pozor doktor a Ten svět je kulatý. A tato knížka bude zase něco nového pro mě, že je menšího rozsahu a bude svítit ve tmě, tak se na to hodně těším. Tak další věc, které se věnuji, jsou ilustrace do různých časopisů, novin, obálky novin, třeba A2, se kterou spolupracuji dlouhodobě. Pak tady můžete vidět třeba Hobulet, což je takový pražský deník. Tady jsou zase jako další oblast mého zájmu, nebo jak to nazvat. Jsou to vlastně koncertní plakáty. Tyto konkrétně jsou všechny pro Meet Factory, ale dělala jsem i třeba pro Silent Night, pro spací koncerty, které se konaly v divadle Konec. Mimo to se věnuji také obálkám knih, kde občas se z toho stane větší věc, že dělám třeba obálku, jako u této knížky.
A nakonec to skončí tak, že udělám nějaké ilustrace dovnitř. Poslední projekt, který je vlastně jenom můj a je to v podstatě jako autorská kniha, tak je Atlas světa. Příští rok vyjde první díl Evropa a mělo by to v podstatě tak jako objasnit dětem nebo přiblížit dětem země, ve kterých nebyly a které jsou pro ně často jenom názvem, o kterém nic neví. Jako když jsem byla malá, tak jsem s tím hodně bojovala, že jsem znala třeba Mongolsko a v podstatě jsem nevěděla, co tam je a věděla jsem jenom, kde je na mapě a to bylo vlastně všechno. Takže se snažím tady vypíchnout ty hlavní věci, které jsou na té zemi odlišné nebo zajímavé pro nás z našeho pohledu. A snažím se to takhle všechno nakreslit a doprovodit textem, který vlastně reflektuje to, co je v tom obraze zobrazeno. Tady je už projekt výlohy. Dělala jsem výlohu pro Hulkárnu a byla to pro mě velká výzva. Mám radost, že jsem měla možnost na tom pracovat, protože jsem nikdy nic takového nedělala. Jako věnuju se hlavně tištěným věcem a ne věcem v prostoru, až na tu moji keramiku nebo tak, ale to se s tím nedá vůbec srovnávat. Takže jsem vlastně se rozhodla pro takové diorama, kde hlavní roli hrajou hůlky v různých situacích, takže tam máme třeba slečny, co se opalují s hůlkou pod hlavou, nebo tady máme slečny, která dělá stojku a na nohách má hůlku a takový jako různý naivní příběhy. A šlo mi vlastně o to nalákat lidi, aby té výloze přišli a zaměřili se na jednotlivé malé příběhy, které se tam odehrávají a potom v podstatě se koukli dál do toho obchodu. Takže jsem se snažila neblokovat výhled do toho obchodu, ale spíš to tak nějak vhodně doplnit. A nakonec z toho vzniklo to, co jste mohli a stále můžete vidět ve výloze Hulkárny. A měla jsem z toho velkou radost, že jsem vlastně řešila poprvé nějaký světla a všechny tyhle ty věci. Pojala jsem to jako velmi klasicky, ale mám z toho celkem dobrý pocit. Paní, která vlastní Hulkárnu, tak se to jako hodně líbilo a přemýšlíme, že možná to jako převedeme do nějaký zimní formy, že třeba tam dáme sníh a takové věci, takže to se ještě vymýšlí. No, takže to je tak jak všechno. Já děkuji za pozornost.